Ale v koupelně, všiml jsem si, máme rozbitý ventilátor. Musíme to dát zítra spravit, já jsem tam dal zatím provaz, aby šel ventilátor otevřít se židle. Slyšíš ten krásný zpěv? Jaká je to pravda, že umírá chuť? Kdo nepoznal krásu hudby? Ty jsi aspoň měla hudbu ráda. Pojď nevýslovná. Připravíme koupel. Otevři ten ventilátor, drahá. Co abych tě, drahá, oběsil?